Tady jdeme do naše zahrady. A tady. Tady nám roste každý rok. Já ani nevím, jak se jmenuje. Já tomu říkám lampionky. Dívejte. Tady je jich hodně. Po celým tady, i tady nahoře. Já nevím, já říkám lampionky. Už jsou krásně oranžový. A to máme tady každý rok. Dělá ozdobu tady. Jo, takhle odtáhnu, aby bylo vidět. Jsou to krásný. Takže budu stále se zahradat, ta rokla, aby se mohlo všechny nebo já mám práci dávit. A tady takhle pracujem. Margita.